Maminka a režisér mají vždy pravdu. Základ toho filmu je vlastně vzniká při tom scénáři. Rozdíl mezi dokumentárním filmem a filmem jakoby hraným je v tom, že hraný film operuje s větším rozpočtem. Režisér má povinnost ty věci zdramatizovat. Když jsem šel na přijímačky, tak já jsem nevěděl ani jména hlavních režisérů. Já prostě hercům nic nedávám. Tím se většinou dobře přilákají. Teďka jsme najímali novou produkční, tak se mě ptala, a ty vlastně děláš co? Já vím úplně přesně, co chci. Jsem tam velmi neoblobná puntičkářská. Já si nemyslím, že nějaký režisér vůbec může být spokojený, protože na tom place vždycky může být něco lepšího. Kino Metropol má na programu vždy to nejlepší. V premiéře každý čtvrtek v 18:10 v televizi Metropol.